Dalším bodem je, že můžu třeba umístění laviček. Kosmičku jsem přeskočil, ne? Taky mě na to budete. Takže devítka umístění laviček, prosím. Děkuji za slovo. Umístění laviček není to, omlouvám se, není to úplně moje iniciativa, je to iniciativa, která vznikla nějakým způsobem z toho, jak se člověk povídá s lidma. V tomhle případě s lidma, řekněme s těma staršíma. A konkrétní popud k tomu byl, když to bylo vypukla nějaká diskuze na letnické stránce na Facebooku. Všichni máte podklady, ve kterých jsme vyzvali občany, kohokoliv, kdo chtěl, aby na mapu Lipčic přidal nějaký návrh na přidání nějaké nové lavičky do Lipčic. Ukázalo se, že to není jenom o tom, že by to tento názor mělo jenom pár lidí, že ta lavička opravdu dělovičky chybí. Vzhledem k tomu, že se objevilo celkem 68 návrhů, to je samozřejmě hodně, ty náklady by byly vysoké. Nicméně ze statistiky té stránky vyplývá, že se na ní podívalo někde kolem 500 lidí, což je v rámci města o 3000 obyvatelích, nebo 3000 obyvatelích, poměrně reprezentativní vzorek, aspoň bych teda tvrdil. Možnosti přidat lavičku do informování číšní poštou, chodili nějaké krátké letáky. Výsledek máte před sebou na té mapě. A já bych proto si dovolil navrhnout usnesení, zejména bych si dovolil navrhnout to, aby rada tento návrh projednala. A zároveň v tom usnesení, které tady navrhuji, tak se dává radě samozřejmě síla rozhodnout o tom, vybrat, která z těch hlaviček má smysl, která z těch hlaviček nemá smysl a kdy ji umístit a tak dále. Tím, že zároveň v tom usnesení je napsáno a bavme se o tom, jestli to tam má být nebo nemá být. Pokud by to měla být překážka, tak to usnesení určitě můžeme upravit v tom smyslu, že by bylo fér ke každé z těch hlaviček přidat nějaké zdůvodnění, proč ano nebo proč ne. Tím, že dodáme, že z těch 68 jsou tam některé víceméně uplicitní a některé jsou tam tak trochu navíc. Tudíž, abych to shrnul, je to iniciativa, která není tak úplně naše, ty návrhy nejsou naše, jsou opravdu návrhy, které vzešly od obyvatel. Graduje to na poptávku, krát ne, to jsem byla. Děkuji, další. Já už tomu mohu doplnit. Návrh usnesení je tady předložena. Já bych ještě upozornila na takovou formální krátku, protože to pak někdy může dělat velké problémy, že to není určitě o tom, až diskutující třeba někdo bude říkat, že teď hned ne a že to nikdo neprojednal a podobně. To usnesení je formulováno tak, že tam se vlastně bychom jako zastupitelé, pokud se k tomu ostatní zastupitelé připojí, že žádáme radu města, aby vlastně o tom jednala do 1.1.2016. Takže jednak je tam určitý konkrétní a docela vzdálený termín na projednání nebo upřesnění té věci. A pak bych tomu řekla ještě obecnou věc. Je tam termín. To je to, s čím se kontrolní výbor v druhé polovině minulého volebního období neustále zabýval a nebyl tím vyslyšen. A teď už i trošičku vlastně paní doktorka Lužová v té zprávě kontrolního výboru také k tomu jednomu bodu konstatovala, že to tam nebylo termínově stanoveno. Usnesení, pokud to nejsou trvalá usnesení, naplnění něčeho trvalé, tak je na nejvýš užitečné, já bych zase řekla spíš nutné, aby u všech takových věcí byl termín. Protože pokud není termín, tak ten vykonavatel, což je teda 99% rada města, si s tím potom nakládá úplně volně. A potom i ta kontrola toho, je to měno, není plněno, samozřejmě už záleží na vůli rady, jestli se rozhodne tím zabývat nebo nerozhodne. Takže já nejen k tomuto návrhu usnesení, ale i ke všem ostatním do budoucna doporučuju, tam, kde to má význam, tak tam opravdu, abychom ten termín dávali. U některých usnesení by se to mělo účinkem, ale u některých naopak by to bylo velmi užitečné. Děkuju. Další. Chcete zeptat, jestli těch hlaviček je třeba jedná možný zjistit takový počet, kolik lidí pro každou hlavičku hlasovalo? Nebylo to hlasování, bylo to jen umístění hlaviček na mapu, takže Někdo umístil, ale všichni byli spokojeni.
tak to tady dopadá pomoci. Nicméně jako těch uživatelů, kteří se tam předávali, nemám to přesně skorigované zjištění, protože v tom systému to nedělal do telefonu 56. Ty kolečky. Ty kolečky, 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 ty kolečky. Ale jenom to asi asi tak se vidí. Tak, teď konce nás a paní doktorka potom Vladimír, aby dochází. Já se omlouvám, jsem si vzdal. Já jsem se chtěla zeptat, jestli tady vůbec s lavičkami je, jako je. Tak, než to pan Berník zapíše, takže v minulosti lavičky nebyly, nebo byly v omezeném počtu. První iniciativa bylo umístění asi 14 laviček, to bylo v roce 2010. Druhá, pak byla tady taková tendence moc lavičky umístěvat, protože jakmile se nám někde objevila lavička, tak se tam objevily hromady odpadků a tak dále. Takže tento stav jsme překonali, řekli jsme si, že to nemůže být důvodem. Byla druhá fáze rozmístění laviček. Třetí fáze rozmístění laviček je, že jsme nakoupili, nebo respektive máme jednání s dodavatelem laviček, jsou to dva dodavatelé. A další je, že jsme jednali se dobrovolným svazkem obcí Dolí Vltavy, kde jsme se dohodli na tom, že tento svazek nás obdaruje, jako ostatní obce, deseti lavičkama. My jsme lavičky teda dlouhodobě rozmístěvali, rozmístěvat je nadále budeme podle nějaké strategie, takže je to hezká myšlenka, ale poprosil bych, když si někdo spontánně udělá nějaký průzkum a neřekne to orgánu města, tak bylo by to určitě efektivní, kdyby se řeklo, hele, něco děláme. Já vím, že máte svoje právo si udělat jakoukoliv anketu, tu jste si udělali a trošku jste udělali účet bez Hostinského, takže ty lavičky se tady rozmístují, že jo. Já bylo by určitě, že se to vědělo, že se ne, že se nerozmístují, to se rozmístuje, ty lavičky jsou a nadále budou rozmístěvány. Nicméně si myslím, že je to kompetence rady města, stejně jako tisíc dalších úkolů, třeba nebudu je jmenovat, tak jeden z nich je například rozmisťování laviček a další je třeba péče o komunikace. Tak bychom k tomu taky mohli udělat třeba internetovou diskuzi. Takže ano, já se nebráním tomu, doporučuji, aby tato záležitost byla předána radě města a rada města, aby nadále pokračovala třeba i s využitím tohoto materiálu. Tak je to se stavem laviček ve městě. Kolik máme laviček ve městě? Na to nebyl, ale je jich do 50 laviček. Co si vzpomínám, tak asi 15, 20, ty poslední je 12, do 50. Takže bych to doplnil, že ty lavičky se rozmístí podle teda nějaké takové všeobecné diskuze, kde vlastně každý si tam půjde dočkat tu lavičku, kdy chce. Ale trošku s rozmyslem, kde to místo je, určíme, kde ty lidi mají požadavky. Samozřejmě z tohoto materiálu klidně můžeme vzít podněty nějaké a vyhodnotit je. A zároveň se taky ale hledí na to, kolik lidí to nechce tam tu lavičku, protože se setkáme s problémy, že pak se tam opravdu někteří scházejí, dělají tam různé věci a ty lidi to zase nechtí, čili posledujeme to z té druhé stránky. Myslím, že ta akce tady běží, takže určitě je to hodný podnět, jak v té akci pokračovat, ale aby teda jsme tady. Myslím, že musíme zdůvodňovat budeme, to si myslím, že je kompetenci rady. Ještě já řeknu druhou stránku věci, já jsem na ní trošku zapomněl, jak to mi na to navrhl pan tajemník, že existuje taky určitá část obyvatel, které lavičky nechtějí. Já samozřejmě lavičky chci, považuji za správné, ale volají sem a žádají odstranění laviček třeba ze sídliště Sahara, kde samozřejmě po 22. hodině někdy večer se tam schází mládež a to prostě ty lidi nejsou schopni vyřešit, protože tam je křík a nepořádek. Dokonce nejhorší, nejextrémnější případ bylo devastace laviček. Ta devastace nastala na Chejnovské, před barákem Bezděky, tam někde byla lavička, tak to nám někdo rozmlátil. Další lavičky nám zde si mluvají původně, které jsme chtěli. Jak se na tu pěší zónu něco teda, tam má nějaký démon, teda zniče, ale to se nedá nic dělat, musí se to vidět nějak nebo řešit. Takže, jestli chcete diskutovat ještě, nebylo by teda hodní tady nějaký takový průzkumu, po
pokračovat, ať vaší iniciativy města nebo jste nějaká města, dostat třeba nějaký dělat rozhodnutí dobře, tak tyhle 20 nepopulárnějších lokalit a potom nechat třeba tedy hlasovat pro, proti chceme, nechceme a nějakým způsobem pokračovat, tak to rozhodovat sem procesu. Určitě je fajn se ptát lidí, protože jste zmiňu znamená ty lavičky, je taková věc, který by měli si rozhodovat s velkým mětem. Ale nechtějí nebo nechtějí. Ale jde teda o to nějakým způsobem to možná ještě pokročit o jeden nebo dva kroky dál v tom názoru občanů, chci, nechci. Já myslím, že tady je to popsané v usnesení, že se říká tedy, že zastupitelstvo města ukládá radě města projednat umístění nových lavíček ve městě na základě požadavků občanů uvedených v příloze. Čili jestli se to rozvede do jakýkoliv hloubky, už je kompetence rady. Já bych si dovolil, protože mám hodně bohatý program, dát dnes protinávrh tedy. A můj protinávrh zní, zastupitelstvo města ukládá radě města projednat umístění nových lavíček ve městě na základě požadavků občanů uvedených v příloze tohoto usnesení. Tečka. Když to návrh je odlišný v tom, že návrh Jiřího Sokora obsahuje další věty, které jsou na další straně, které radě ukládají prostě další věty, na kterých jak si projednává, ani jsme se neschodli, takže jsem oprávněn přemýšlet tento přednes, tento protinávrh. Jo? Že bychom radě nezvali ten prostor, aby se to rozhodli. Dobře. Chcete ještě diskutovat o lavičkách? Já ještě technicko. Před tu tečku doporučuji zastupitelům, aby schválili termínu do 1.1.2016. To, co bylo to původní návrh. Pojďte to na radě. Rada pracuje několik let a ty termíny ona si určí podle... Tak teď máme příjem, tak to nechte na radě. Rada určitě... A dáme tam větu, nech tam je termín, ale já nevím, který. Rada se dohodne, jestli to je po druhý protinávrh. Tak v tom případě já to považuji za druhý protinávrh a jestli kolegové... Tím se vyjádří, že nechtějí dávat radě žádný termín. Ne, takhle, dejme tam k tomu, že se rada vyjádří v konkrétním datu. Já ho nemůžu za to dneska říct. Nevím. Jo, takže ano, jsem pro termíny určitě, ale nevím, jak. Takže máme na... A sdělí zastupitelství termín. Takže, aby jsme si k tomu měli, jaksi pořád v těchto protinávrzích, máme tady dva protinávrhy. Poslední byl váš protinávrh, druhý byl můj protinávrh, návrh Jiřího Sokora nebo návrh váš tedy. Takže, já jestli jako navrhovatel teda k tomu mohu dodat, to je takový začarovaný kruh, ve kterém se pořád točíme, aby rada neměla nikdy k ničemu žádný termín. Já se domnívám, že na to 2,5 měsíce a že to není vůbec termín nevhodný, ale naopak velmi krajně vstřícný. A přesto tady už je avizováno, jak teda se o té věci bude hlasovat, tady se zvedne ruce. Takže to jsem jenom chtěla tu technickou věc. Není to tak, ale nebudu se k tomu vyjadřovat vítězství. Nebudu se tím věc.
K tomu prvnímu první 2016 by teda mělo dojít k finálnímu rozhodnutí rady, jaký hlaviček se umístí, nebo by teda do té doby měla udělat nějaký, nebo zahájit, udělat, dokončit nějaký projednání teda. Já myslím, že to první by mělo být nějaký následující krok, který může být například toho hlasování, když se rozhodne o tom, že se může hlasovat. To by bylo ideální, že to bylo znejdejte, například toho prvního 2016. A myslím si, že jsme následně tady jako ve skutě, ještě chtěli to samý, tak v tom případě, když můžu navrhovat vaše proti usnesení, tak jak říkáte, tak jak říkáte, vaše usnesení. A s tím, že to zpovědělo z toho města ukládá radní města prostředkovat internetové hlasování o umístění hlaviček do 1.1.2016. Už jsem řekl, že město pracuje, rozmístuje hlavičky, nakupuje, rozmístuje a pracuje v nějakém stylu. Já nejsem schopen v tuhle chvíli a nevím, jaký segment vlastně se mi vyjádří klavičkám, ale protože jste to dělali, jak jste říkal, na Facebooku, tak předpokládám, že to je segment, nevím kde. Není to pravda, všichni občané měli ve své stránce upozornění, mám na vaku nějakou svůj hlavičku, tak to můžu udělat. Pokládám, že na internet má českou kupravdu každý minimální prostřednictví například vnuče. Řádku. Čili, abych jsem se v tom vyznal, ten poslední protinávrh, který zněl, zkusím to opakovat, abych si ho zapamatoval. Vlastně bych vlastně města ukládá radní města projednat umístění nových hlaviček ve městě na základě požadavků občanů uvedených příloze tohoto usnesení. Zastupitelstvo města ukládá radní města zajistit internetové hlasování o výběru vhodných lokalit na hru 2020 pro umístění hlaviček do 1.1.2016. Dobře, je to pro umístění do Vítězské knihy. No, tak to jsem si nějak technicky domyslet, že... Teď už je pozdě. Já jenom chci říct, jestli můžu, já jsem tím usnesení nestal, ať se raději dohodnete, že se o tom bude online hlasovat, toho první nemusí být na ulici, tam musí být na těch 68, ale jenom by byl nějaký následující krok. Pustit ten proces, nenechat to být třeba rok, protože když nemáme termín, tak víme, že některé věci se prostě nerealizují, máme s tím bohužel letitou zkušenost tohoto zastupitelstva. V podstatě ten počet hlaviček je na to, že by se nedělo požádat o rotaci, samozřejmě já si to uvědomuji, že to trvá dlouho, že tam jsou hlaviček i nesmyslu, my jsme rovně stavě a jednoho měsíce. Dobře. Tak, a zejména v zimě, že obednou spát někam. No a to je často, proto je často čekat. Ale toto má být posloužit jako seznam. Ano. K jednání rady města. Proč si dělám legraci? No, protože tady jsou třeba tři lavičky na jednom místě. Tady jsou lavičky na průpomoc. A jsou umístěny na místě, kam se nesmí umístit. Bez souhlasu vlastníka území. A proto to usnesení je navrženo rektě. Rada města má samozřejmě plné právo vetovat jednotlivá usnesení. Pojďme o tom hlasovat, myslím si, že tady jsme v zásadě ve shodě. No, já bych tedy řekl, že já bych doporučil, jak jsem přednesl ve svém druhém protinávrhu, prvním protinávrhu, že řeknu to slovy tedy, že s iniciativou souhlasím já osobně, proto dávám ten protinávrh, ale nechávám na kompetenci rady, protože si myslím, že by ten průzkum měl proběhnout nejenom na bázi elektronického media, neboli jakéhokoliv internetu či jiného media, jiné sítě, ale měl by taky být v novinách, kde si prostě ty starší lidé přečtou. Takže a jsem proto, aby v mém protinávrhu byl uveden termín. Jo? A to myslím, že je, říká zavště. Ten termín o to jde. Čili proto by to moje, ten můj protinávrh změnil zastupitelstvo, města ukládá radě města projednat umístění nových hlaviček ve městě na základě požadavků. Na základě požadavků občanů příloze toho trusty a dalšího průzkumu provedeného radou města. Jo, aby my jsme měli tu možnost. Jo, v termínu. Tak se tam stalo. No moment, já to počítám, kdy vyjdou noviny. Musím se říkat tady tak. No tak, aby jsme si řekli. No, takže když budou prosincové, tak můžeme do února. No. A současně no. Máme, že jo, a musíme to mechanizovat. V termínu do, já nevím, co to je za den únor, představím se 1. února, řeknu. Jo, takhle bych to viděl. V tom případě vás chci požádat, nechtěli byste stáhnout vaše návrhy? Dokonce.
aby jsme nehlasovali. Jestli vám to vyhovuje, jestli ne, tak budeme hlasovat o všech protinávezů. Můžeme z toho udělat nějaký jako takže na prvním kompromisu, že bych ještě jednou řekl, že zastupitelstvo města ukládá radě města zajistit rozmístění nových lavíček na základě materiálu předloženého zde a na základě vlastního šetření rady města v termínu do 1. února roku 2016. Souhlasili byste s tímto usnesením? Takže ono bych řekl, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Kdo je proti? Zastupitelstvo města ukládá RN radě města umístění nových lavíček ve městě na podkladě předloženého materiálu a vlastního průzkumu provedeného radou města v termínu do 1. února. Thank you.